nazdar, prosím tě, ty seš tady kvůli tomu mýmu merči? Ne? Vtipáku. Sleduj. Chceš můj náramek? Fajn. Moje vaky? Fajn. Trika? Mikinu? Ne, ta je v prádle. Popsocket? A nebo snad novej sešit nebo penál? V tom případě neexistuje nic jednoduššího než karta tadyhle nahoře, anebo první odkaz dole v popisku, protože tam všechny tyhle úžasné věci teď seženeš. Popsockety jsou opět skladem. Pardon, omluvte mě, to byl takový kratočkej merch plak na začátek. Co tu pro vás mám dneska, dámy a pánové? Dneska jsem si pro vás připravil video, který navazuje na video, který vyšlo nějaký čas zpátky. V tom videu jsem kupoval True Silver Ems, původně jsem tam chtěl koupit True Gold Ems, ale to se trošku nepovedlo, protože Ems utekla z shopu, prostě tam už najednou nebyla. A vrátila se zpátky, takže dneska, dámy a pánové, skoupíme z shopu True Gold Ems skin, což bude... Já nevím, proč tohle dělám, já nevím, proč prostě utrácím takhle zbytečně. Vás to baví mě vidět utrácet, já to prostě vím. A pokud vás to teda baví, tak mi prosím dejte pod tohle video like, můžete mi taky přihlásit odběr, protože se blížíme ke 200 tisícům odběratelům, což je naprosto neskutečné číslo. A pokud chcete sledovat můj nudnej a občas teda taky zajímavý osobní život, tak vám rozhodně doporučuji kouknout se na můj Instagram, který máte teďka tady. Ode mě teda už fakt skutečně všechno. Pojďme skoupit True Gold Ems skin, dámy a pánové. 25 tisíc coinů, to je částka, kterou teďka budu muset za tenhle ten skin zaplatit. 25 tisíc goldů. Dámy a pánové, když se podíváte do shopu, tak 2600 coinů má údajně podle Supercellu hodnotu 280 gemů. Což znamená, pokud použijeme takovou fakt jako lehkou a nepřesnou matematiku, tak to vychází, že 25 tisíc coinů má v Supercell shopu hodnotu nějakých 2700 gemů. A za 2700 gemů byste za reální peníze dali takových 3300 korun. Což znamená, jeden tenhle ten skin, ten True Gold Ems, má hodnotu 3300 korun českých. Slyšíte to správně? Skoro 3500. To je absolutně nenormální. Já naštěstí nemusím v tuhle chvíli dávat 3500 korun za gemy. Já dneska za tenhle ten skin zaplatím coinama, který samozřejmě mám, a to je 25 tisíc. Dokážete si... Kolik máte na účtu coinů? Napište mi do komentářů, kolik vy máte na účtu coinů. Nechte mě hádat, fakt. Já si tipnu. Dle mýho názoru, většina z vás do těch komentářů napíše, že máte něco kolem 2 až 3 tisíc coinů. A to možná ještě přeháním. Ne, to ještě přeháním. Myslím si, že kolem tisícovky bude průměr. Možná i pod tisíc, protože prostě upgradeujete svý brawlery, ty coiny prostě používáte. A pokud máte max účet, což bude mít tak možná 1% z vás, tak těch coinů stejně budete mít možná 5-6 tisíc maximálně. Kdo má prostě na účtě 25 tisíc coinů? Petráček, já vím. A Destro, a Ogi, jasně. Ale my jsme za Flusanci, tam vás to nepřekvapuje. Jo, je to velký okamžik, dámy a pánové, ale už to okecávám fakt, jako řekl bych, dost dlouho. Podívejte se na můj merch a my si jdeme koupit ten skin. Za koupení merch mě totiž moc podpoříte v příští tvorbě. Děkuju moc. 25 tisíc coinů je tady, 25 tisíc coinů je utracených a je tady, dámy a pánové, True Gold Ems. Já jsem si musel dovolit udělat screenshot, tak jak už je na tomhle kanálu zvykem, protože tyhle ty fotky rád publikuju na Instagramu, které vám rozhodně doporučuji zkouknout. Všechny coiny jsou pryč, momentálně mám 1250 coinů, což jsou coiny, které stačí přesně na jeden upgrade brawlera na max. Super, bomba, takže jsem bez coinů. Ale mám skin a to mi stačí ke štěstí a i k radosti, protože si ho teď hned chci equipnout a chci se podívat, jak ten skin bude vypadat na tomhle tom úžasném pozadí zlatým. Já už jsem o tom mluvil v tom předchozím videu a bude to něco naprosto krásného, jak můžete vidět, a tady nedokážu najít tu Ems, já ji prostě furt přehlížím. Kde se, žolka? Tady je, dobrý. Teď by tam nebyl, ne, a já jenom, kurva. True Gold Ems skin, selectnu si to, wow. Jak tam šajní, dámy a pánové, já z toho mám úplnou radost. Ne, lidi, fakt, mám z toho upřímnou, obrovskou radost. Já vím, že to vidíte, ale podívejte se na to, to prostě vypadá tak strašně pěkně, to je tak strašně fotogenický, no tak já si teda udělám ten další screenshot, že jo. Wow, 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 je to kočka. A ne v jejím klasickým skinu, ale v tomhle tom True Gold skinu je to fakt kočka, to musíte uznat. OK, máme teda, dámy a pánové, True Gold Ems.
a jdeme si s ní zkusit zahrát showdown. Jsem zvědavý, jak budou reagovat nějací hráči. Třeba se kolem mě začnou točit, třeba bude mě začnou prchat, třeba se na mě svrhne úplně celá mapa a spojí se proti mě všichni dohromady, protože uvidějí zaprodanýho debílka z internetu, který má pozlacenou ems. Nevím, jak to dopadne, ale sám jsem zvědavý. Pojďme si zapnout showdown a uvidíme sami. První hra s pozlaceným skinem. Ne, že bych byl nějak nervózní nebo tak, je to prostě jenom pozlacený skin, jako no big deal, že jo. Ale tohle je fakt extrémní prostě. Já jsem si skoro jistý, že u spousty hráčů to bude poprvé, co nějaký pozlacený skin uvidí. No tak ten, tohle Dynamika ten skin moc nepotěšil, ten jako... Ten emote je skvělej. Tohle je naprosto skvělý využití emotu v téhle situaci. Ems jsem zabil, ne, to byla B. B jsem zabil. Proč jsem tady byl seklej? Blbej bazének, blbý jezírko. Dobrý, já jsem tam měl úplně nejméně HP, já jsem prostě málem umřel teďka, ale tu B jsem zabil. A tenhle ten Dynamike mi čornul všechno, co z ní padlo. Vejsnul super abilitku, což je super, to jsem rád. A kolem mě běhá další Dynamike, ale jako jeden stačí. Neviditelný Leon, běžte do háje, fakt běžte do háje. Povedlo se mi zabít tohle z toho Dynamika. Teď je tady ještě jeden Dynamike pro jistotu jeho brácha, který je o něco silnější a ještě mě tu do toho nahání Leon. Jo, a jsme tady vlastně poslední tři, takže to se mi extrémně nelíbí. Extrémně se mi tohle z toho nelíbí. Ale já si ho zpomalím a teďka, dokud je zpomalený, se nechám zabít. Pojďme zapnout můj vyhejbací mod, ok? On zdrhá, to je jeho reakce, on zdrhá, on fakt jako, on se jde zabít? Ne, ok, asi ještě bude bojovat, ale ono to vypadalo, že prostě šel do zóny. Ono to vypadalo, že to fakt vzdává ten boj proti mě. To by mi udělal radost. No, dobrý, s meteoritem to vyšlo, ok. Už by jako fakt mohl, ježiš, tak ten meteor, ten mě fakt nemá rád. 10, kde jsi vzal 10 power cubů, kámo? Teď já jsem na 2 hity u tebe. No tak teď jsem mrtvej, ale. Jak jsem použil ten gadget a snažil jsem si tu super abilitku odhodit, ne? Ach jo, každopádně, druhý místo je skvělý místo, pojďme si dát ještě jednu hru. A uvidíme, jestli se dočkáme reakcí nějakých hráčů, jsem na to fakt zvědavý. Co říká naše mistrně zahradnice na můj skin, líbí se jí? Hele, nechala mi tady power cube, což beru jako dobrý gesto, to je moc fajn holka, to si cením. A máme tady, nahoře pobíhá Ems, ale nemá ten true gold skin, takže je to vlastně úplná nula. Joj, tak ta dostane strašně na prdel a ty taky holka, ty taky dostaneš. Já nevím kam mám jít, já nevím kam mám utíkat, ale dobrý, asi jsem to tady teda zvládnul tuhle situaci. Pode mnou je někde Tara, protože jsem viděl, jak není sama, koukám, že tady jsou dvě Tary dokonce, protože jsem si všiml, že už použila ten gadget jednou. OK, co mám dělat, kam mám běžet, hele, já tam vystřelím jako tak prediktivně, dobrý, nic. OK, zatím ten skin teda jako, zatím se mi s ním hraje dobře, co si jako budem. Tady byl teda ještě nějaký brawler, se schoval, ale ten určitě prchal. Joj, tak tohle bylo přímo ke mně do kapsy, děkuju. No ale teď jsem tady zbytečně, to jsem úplně zbytečně risknul teďka, to jako úplně nebylo nutné. Každopádně mám 8 power cubů, což je velká paráda. 8 power cubů už jako je dost velká šance na to, abych se nějak jako pěkně umístil. Doufám, že z toho nic nevyleze, žádná potvora, přesně tohle jsem tou potvorou myslel, vylezla. Ale nějak se na mě ani jako nedirektla, takže jako bylo lehký zabít, to bylo zvláštní. A jsme tady teda poslední tři, já, Rosa a Tara. Tak kdo z koho, holky? Kdo z koho? Jsme tady tři ženský, ta použila gadget, aby odhalila všechny skřoví, nechápu proč, to bylo asi čistě jenom pro flex. OK, jako flexit můžu taky, třeba tímhle s tím božím skinem, se kterým jsem tě právě zabil, holka ušatá. Seberu si 9. 10. power cube, tuhle z tu Rosu jsem si chtěl odstřelit. No tak to jsem úplně podělal, to jsem ale úplně, ne, ono to vyšlo. To, že jsem utekl do té zóny, dámy a pánové, ono mi to dost možná úplně zachránilo všechno. Ono to vyšlo. Wow. Wow. Tak to je fakt neskutečný. To je pecka. Fuh. A tohle z toho je ode mě, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Já bych to tohle s tou peckou chtěl zakončit, protože mám rád, když videa končí takhle akčně, takhle povedeně, takhle skvěle. Určitě víte, co máte dělat, pokud se vám tohle z toho video líbilo. Pokud ne, já vám to mile rád připomenu. Střelte mi tam like, přilažte mi tam odběr, podívejte se na můj Instagram, který máte teďka tadyhle. A nezapomeňte se taky podívat na můj úžasný merch, já vás tady ještě můžu zaházet všema těma věcma, co jsem vám ukazoval na začátku. Já už vás tady dál zdržovat nebudu, rozhodně se podívejte na moje další videa z Brawl Stars, který najdete tady nahoře na kartě v jednom skvělém playlistu. A ode mě to teda dneska všechno, moc vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a ahoj.